hodně štěstí, zdraví, co tě žít baví. Ahoj babi, chtěla bych ti touto cestou popřát všechno nejlepší k narozeninám, tobě i tvým spoluoslavenkyním. Mrzí mě, že tam s tebou nemůžu být, užijte si to a mám tě moc ráda. A teď předávám slovo mým malým stepařům. Složili jsme básničku pro Bodovi z babičku. Všechno jenom nej, nej, nej,